Takže hezky si zavřu okýnko. Jau, trošku bolelo. Najdu sluchátka. Nevinko, jsou moje sluchátka, nebudeš mě krás. Zapojím sluchátka. O můj bože, to byl zásun roku. Nandám si ty sluchátka. Dám si hezky multiplayer. Dám si hezky Dreamcraft. Kde mě to spawne? Už vím asi kde. Můžu se rknout clearnout inventory. Yes, přesně jsem to čekal, že mě to spawne tady. Dělám si tady hezky pořádek, zkontroluji všechno, jestli jde v pořádku. Yes, všechno v pořádku. To znamená, nazdar, tady 4, vítejte u dalšího videa. Shit, dneska to je další díl ze série Peklo Bagrov, tady se nevšimejte, kde jsem. Tak vlastně můžete vědět, kde jsem byl. No, dneska jsem tady opět sám, takže se vrhnu opět na něco v pekle. A dáme si ráno. Ten song od Doriana, hahaha, hihihi, huhuhu. To bylo hrozně vtipný, ty vlastně normálně komik. A něco bych chtěl postavit tady. Spíš asi tady. Takhle tady, na té straně. Nějaký malinký budovy. To bude asi všechno. Takže z čeho postavíme ty baráky? Třeba takto. Třeba takto. Pibísku. Klid, teďka natáčím, prosím. No, dobrý. Každý asi máme psa. Jak k nám to tady vychází? 3, 4, 5, 6. Hej, normálně ten pes ví, kdy natáčím. Je to přesně v tu dobu, kdy začneš kravat do postele. To je ideální. Takže. Tam třeba dozadu obsidian, aby to nebylo všechno úplně stejnolitý takový. Takže takhle. Stavíme tady hezky. Jenom pár baráčků dneska, dneska to nevidím na žádnej timelapse. Protože na to nemám moc času teďka. Aktuálně je 8 hodin pondělí a v úterý už bych to chtěl mít hotový, ale ty FPSka se mě teda popravdě vůbec nelíbí. Možná tady postavíme jeden barák a půjdem stavit někam jinam asi. Protože to peklo, to je spíš na ty timelapsy, no. Co dělám? Dělám to dobře. Že jo. Musíte to dělat dobře. No, tak to tady malinko snížíme, no, menší komplikace. Sorry. A teda štve mě, jak ona je úplně v klidu. A když začnu natáčet, tak najednou, jako kdyby si šlehla. Tady to takhle nechám. Tam dole stejně se tam na to nikdo nebude koukat. No, těžko se na to bude někdo koukat. Už je to tady. No my už tady postavíme jenom takhle. A půjdeme stavět někam jinam. Nikam, kde to souvisí s peklem nebo s bagrovem. Jenom se podíváme, jak dlouho natáčíme, až to dostavím. Protože ty FPSka to je hrozný. Například teďka se to celkem uklidnilo, ale není to vůbec ideální. V podstatě to můžu nechat takhle. No jo. Takže jak dlouho natáčíme? 5 minutek, to je hezký. Skoro 5 minutek. Takže, kde něco postavíme? Na peku teda kašlem. Peklice,
Yes, už vím, co postavíme. Matovice. To bude potom ideální Matovice. Jo, tady to vlastně rekonstruuje. To bude ideální podle mě. Takže jenom jak bych to tady udělal. Asi pomocí schodového podchodu. Uděláme takhle jednoduchý podchod. Šup. Jo. Yeah. Huh. Oh, ups. 1, 2, 4, 5, 6, 7. Takhle hezky. No jo, to je nádhera. To je naprostá nádhera, když to úplně skurve, teda samozřejmě to, že? Takhle. Takhle je to podle mě úplně ideální. Nemám s tím nějak moc jako práce, nemusím to nějak moc plánovat. Ale jak tak na to koukám, tak jsem to teda hodně šoupnu tady na tu stranu, to snad nevadí. Předvěstě tady jsou. Jo, jsou asi. Jo, jsou. Dobře. No, tak tady je stejně 30, že jo. Takže tady takhle uděláme toto. Dáme si sem takhle pilíře. Jakože se rekonstruuje i tady ta zastávka, tak podchody tam sice zůstaly, ale chápeme to. Dám to takhle jednoduchý. Nebudu to nějak moc jako hrotit, takže šup. Šup. Nice. Máme nádraží, jupi. Jak bych to ještě dělal potom tady. Přemýšlím, jak tady dám tu vesničku. Asi vím, možná. Takhle. Tady to uzemníme jako blesk. Set 58. Šup. No, tak tady můžem to takhle, no. Takhle upravit. No jo, to by šlo. Takže takhle, takhle. Dáme sem takhle krásně. Přemýšlím, jak to tady uděláme, ale asi takhle bych to udělal. To bude takový víc, takový přirozený, no přirozený úplně ne, ale bude to vypadat malinko líp. No jo, to je nádhera. Takže. Mimochodem, jestli jste si všimli, tak se snažím stěž vydávat OTTD, ale uvědomuji si, že nemůžu vydávat OTTD každý. Tady máme grivu moc málo. Takhle to. Podle mě takhle je to dobrý. No a to by vlastně pro dnešek bylo všechno. Tady postavíme cestičku. To bude dostačující. Yes, tak to je hezký. Trochu. Takhle, na moje poměry je to celkem hezký. Nebo dva grebly, jeden. Nice. To tady postavíme. Tak to ještě trošičku zřízneme. To asi bude všechno, uvidíme. Shit.
No, třeba takhle, to je jedno. Jak dlouho natáčíme? 10 minut, no tak to už bychom mohli chutnout. Doufám, že se vám tady to video líbilo, bylo takový trošičku kratší, zmatenější, ale slibuju, že příště v dalším Peklo Bagrově už to bude lepší. Mějte se krásně, skládejte básně a čau čau.